Hello there, tady herec Lars Damero.cz, tady to nás uvidí dnešního videa. Zase po trošku další době jsme si dali nějakou kratší pauzu, nějaký 3-4 dny. Tak a podle názvu už jste si mohli všimnout, o co dnešní video půjde. Bude se jednat o tom, že chci trošičku zase redesignovat kanál, jakoby ne nový název, logo a nic takového, prostě styly videí, prostě experimentovat s tím, dát si s tím víc práce, víc času. A to je věc číslo jedna. A věc číslo dva je v tom, že taktéž budu redesignovat Discord. Pro ty z vás, co nejsou na Discordu, těch lidí tam je fakt málo. Já se takhle rozkliknu Discord, je nás teďka tam 21. Na to, že nás je na YouTube teďka 166, mi to píše. To je hodně málo lidí. Vím, že hodně lidí Discord nepoužívá, tak můžete si stáhnout, aspoň je tam velká šance, že můžete si se mnou pokecat v hovoru, či můžete se zúčastnit natáčení. Další takový zajímavou informací je v tom, že o tom asi fakt všichni víte, je, že se blíží prázdniny. Což znamená, že já budu mít o dost více času na dělání tvorby. Což znamená to, že můžeme očekávat během týdne asi každý den video. Krom možná víkendu, ale to ještě udělám speciální video o rozvrhu. Ano, rozvrh. To je novinka, co mi napadlo. Protože je taková možnost, která by mi dávala trošku si to předpřipravit a třeba, nevím, třeba v neděli by bylo top 5, ve středu by bylo herní video a v pátek nějaká to specialita. Samozřejmě pokud máte nějaké nápady i vy, můžete mi to napsat do komentářů. Chtěl bych 3 dny v týdnu, kdy vydat video, takže můžete psát do komentáře, v který dny to chcete. A pokud jsme tady u herních videí, tak plánu takový menší, kratší videa tady s kolegou Shadowhunterem, kterého si můžete pamatovat, když jsme dělali teďka naposled E3. Tak jsme rozehrali Battlefield 4 v multiplayer samozřejmě. Tak možná něco očekávajte. Potom samozřejmě War Thunder, Minecraft, samozřejmě chci modi v kostce v tom pokračovat, protože ty mě baví. A novou sérii z Unity Engineu. Ano, Unity Engineu. Ne, jakoby, nebudu dělat tutoriál, jak dělat vlastní hry, ale budu vám ukazovat balíčky z Unity. Placený, který jsou jakoby dost masný. Třeba mám tam připravených pár balíčků, který mají dohromady hodnotu asi 150-190 dolarů. Ano, je to o hodně. A když jsem právě u Unity Engineu, tak ještě k tomu nezapomeňte, že vlastně vy o tom nevíte. Tak já si o tom rovnou zmíním. Už nějakou delší dobu se pokouším vytvářet vlastní hru a teďka na tom pracuji přibližně nějaký ty 2 měsíce, 2-3 měsíce a snažím se vytvořit hru, která bude zasazena do 30. století, neboli kolem roku 3000. Bude se jednat o vesmírnou hru, kde vy budete v podstatě dělat něco jako styl Bounty Huntera, nebo můžete dělat ekonomickou práci, anebo to zajímavější můžete dělat inženýrskou práci, jakože třeba designovat nové lodě, kolonizovat planety, starat se o nějaké zařízení. Je tam toho hodně co budete moct dělat, ale zatím je to velmi hrané fázi vývoje. Zatím právě proto hledat ty asety, proto mi napadlo to video, protože já jsem nakoupil právě na Unity spousty asetů, které se mi jakoby budou chodit a právě aspoň budete vidět, jakoby, jak na tom ta hra je. Vím, že Unity Engine na takovýhle styl her není moc dobrý, vím, že na tom je dělaný Rust, je na tom dělaný Kerbal Space Program, ale no, já bych stejně radši používal nějaký jináčí engine, ale tady je ten problém. Já z Unity prostě mluvím dobře, už ho znám naspaměť skoro. I s čím trošku mám potíže, jsou starší verze Unity, tam třeba verze 2018, která je potřeba na některé, na některé věci. Má dosti špatné nastavení kamery, takže můžete třeba si přiblížit jenom dvakrát. Za to už ve verzi 2020 můžete, kolikrát chcete. A potom tam máte samozřejmě rychlost pohybu a ostatní věci. Další program, co na to používám, je třeba Blender, ten používám na exportování věcí. Nebo ještě používám Photoshop krátce a ten spíš využiju na úpravu textu. Ale to teďka není hlavní věc. Hlavní věcí je to, byl ten rozvrh. Takže pokud vás něco napadá, můžete samozřejmě psát do komentářů, jak jsem řekl. A to by bylo asi pro dnešní video všechno. Já díky, že jste sledovali, nezapomeňte nás odebírat. Pokud se vám líbí moje produkce, sdílejte mi mezi přáteli, či se právě napojte na ten náš Discord.
pozvánka je pod každým videem.